Nazdárek. Já se právě po měsíci vracím na naše tábořiště poblíž Jablunkovského průsmyku. Tentokrát poprvé, to není ve sněhu po půl roce, ale v dešti. Takže já si jedno, jestli budu mokrý od sněhu nebo od deště. Počasí prostě neporučíš. A když musíš, tak musíš. Navíc odpoledne asi přestane pršet a přijde opět kámoš Kovo. Tak pokvasíme a uvidíme. No, já jsem na místě, takže počkám jenom, až přijde Kovo, který má plachtu a budeme asi kvasit pod plachtou zatím. Tady vám ukážu jedno tajemství. No nic, postavíme střechu a postavíme střechu a zalezem. Díky. To je to mokré. No to je to poskurveno horče. Začalo rejít. Давай, давай. Что с еще напили мне эти шпалики?
pana Vůška. Ta paradička. Mhm. Jo. Mhm.